Praha, Plzeň, Tel Aviv, New York. To zní světově, říkáte si. A máte pravdu. Taková výstava Svět zítřka, The World of Tomorrow, skutečně je. Naše zářijová kolektivní výstava v galerii Ladislava Sutnara v Rýgrovce propojuje originální uměleckou tvorbu významného plzeňského rodáka, geniálního designera a umělce Ladislava Sutnara s díly výjimečných talentů plzeňské sutnarky. Přijďte si užít efektivní fúzi minulosti s budoucností kurátora Jana van Vonsla. Dveře galerie Ladislava Sutnara jsou vám otevřené do kořán. A nejen poslední víkend v září o víkendu otevřených ateliérů. Vernisáž proběhne netradičně 25. září od 6 hodin. Těšíme se na vás!